V ústavní části lékárny Agal v areálu Vítkovické nemocnice slavnostně uvedli do provozu unikátní novinku – robotický sklad léčiv neboli lékomat. Ten usnadňuje lékárníkům práci a šetří jejich čas. Je jediný svého druhu na Moravě. Má pomoci tomu, co se děje na současném trhu, a to je nedostatek lékárníků. Má to být jakási pomocná ruka, prodloužená ruka lékárníka a farmaceutického asistenta. Lékárník musí pětkrát krabičku vzít do ruky, než ji vydá a pošle do světa. A teďka vlastně ji nemusí vzít ani jednou. Robot nám také nabízí velké skladovací prostory, že na malém prostoru je schopen uskladnit až 20 000 balení léčivých přípravků a tato balení jsou potom připravena k výdeji na žádanku podle požadavku jednotlivých oddělení. Součástí robotického skladu léčiv je i jeho rozšíření o systém automatického plnění, díky kterému může robot pracovat sám i v noci bez účasti lidské síly. Každou krabičku si oskenuje, ofotí, zváží a uloží na místo a zaskladní do skladovacího systému. Robot i se svými skladovými prostory má něco málo přes 10 metrů na délku a téměř 2 metry na šířku. Před jeho instalací tak byly nutné úpravy prostor v lékárně.